Študentom Janáčkovej akadémie a Masarykovej univerzity sa podarilo usporiadať prednášku s významnou osobnosťou Čech aj Slovenska. Autor bestsellerov v oblasti osobného rozvoja Ivo Toman prednášal v univerzitnom kine Skala. Menuji sa Ivo Toman a zabývam sa 20 let podnikaním a v oblasti osobného rozvoja. Keď znáte bohatý tata, chudý tata, ruku nahoru, kto to zná? No tak inak, kto to nezná? Výborný, a kto zapomněl doma ruku? Takže väčšina z vás to zná, takže znáte bohatý tata, chudý tata. Považujete svoj handicap skôr teraz za akúsi devízu, alebo ako ste spravili zo svojho handicapu prakticky niečo, čo vás nebrzdí v živote? No tak za devízu to rozhodne nepovažujú, pretože když človek má tiky, tak to rozhodne nic radostného není. A ta druhá otázka, jestli je něco, co mě neomezuje. Ale ono to omezuje. Takže třeba chcete se na něco soustředit, teď dostanete tik, musíte znova se dostávat do obrazu. Ono to omezuje. A aké sú reakcie ľudí, tých, ktorí si objednajú vaše prednášky? Zmenili ste niekomu život? Bola nejaká taká reakcia, ktorá by vám prišla, že niekto, kto povedal, wow, bolo to fakt skvelé, obrátil sa mi život na ruby? Takhle, ja nikomu nezmením život. Ja ho niekomu môžu inspirovať a niekto si pak ten život môže zmeniť sám. Ja môžu jenom inspirovať. Rozhodne nezmením ja život. To človek sám musí. Každý sám. Ste takým modelom na to, že nikdy nie je neskoro, pretože ste prakticky zistili svoj talent, ste objavili niekedy až po tom, čo prišlo uvedomenie si, že nábytok to nebude, ale bude to psychológia. Myslíte si teda, že nikdy nie je neskoro a každý, alebo tí, ktorí majú ten talent, ho môžu niekedy objaviť? No tak to ste řekl dobře, že ti, kteří mají ten talent, každý ho môže objaviť, když ho má, tak i později. No, čím dřív, tím je to pro něj lepé, že jo, ale někdo to zjistí později. Vemte si, že Ray Kroc měl přes 50 let, když založil McDonald's a kam to dotáhl. Takže naozaj nikdy nie je skoro. Prečo práve Ivo Toman? Prečo práve Ivo Toman? Ivo Toman je taková zajímavá osobnost, oslovil mě už před pár lety, zejména jeho styl vystupování, jeho literatura, kterou píše. Asi proto Ivo Toman. Ako ste spojili vlastne síly Janáčková univerzita, teda Akadémia muzických umení a Masaryková univerzita, teda organizácia MUNIE konkrétne? Jasne. Celá tá přednáška vlastne měla byť pro studenty, takže bylo každopádne dobrý ju udělat na studentské bázi a Masaryková univerzita má hromadu studentských spolků, ktorí vlastne dělají hromadu činností, takže proto MUNIE a spojení hudební fakulty. Hudební fakulta jako taková je malá poměrně instituce, jo, takže samozřejmě chtěli jsme to pro co největší počet. Takže prvotný impuls išel z hudební fakulty, rozumím tomu správně. Ano. A jako hodnotíš celý organizační příběh, celou tu přednášku, jako to dopadlo? Přednášku hodnotím velice kladně, jsem spokojený s jejím průběhem, co se týká organizace. Myslím, že jsme si rozuměli s tím týmem, s kterým jsme trávali dohromady a proběhlo to ve smyslu jako hladce. Tak já ti děkuji za rozhovor. Pre MUNI TV a TV Stisk Jonáš Nepustil a Erik Baláš.